Dnes 16. července slaví svátek ženy, které říkáme Martina. Jednoduché, že? Ale když se do toho jména zhluboka nadechneme, ucítíme sílu, která by rozhýbala i planetu Mars. A není to náhoda. Martina je totiž jméno odvozené od římského boha války, Marsa. Je v něm ukryta odvaha, vnitřní oheň i kousek té správné bojovnosti. Když se někde ozve Martino, ozývá se vlastně ty, která se nebojíš. Ale teď trochu srdce na dlaně. Kdo by si pod jménem Martina nevzpomněl na legendu světového tenisu, Martinu Navrátilovou? Ta holka ze starého Československa, co si zbalila raketu, odvahu a vydala se dobít svět. Vyhrála všechno, co šlo. 18 grandslamů ve dvouhře, 31 ve čtyřhře. Ale skutečným vítězstvím bylo, že se nebála být sama sebou. Řekla světu, takhle vypadá síla a upřímnost taky. Ať už na kurtu, nebo když otevřeně mluvila o svém životě, vždycky držela raketu i hlavu zpříma. A co Martiny dneska? Možná ji máš doma. Máma, sestra, kamarádka, kolegyně. Možná je to ta, co stíhá práci, rodinu, domácnost. A když máš blbý den, prostě tě obejme. Možná je to ta, co netouží po koruně, ale stejně jí nosí, protože jí patří síla a laskavost. Tak co? Znáš nějakou Martinu? Dneska jí napiš, zavolej, nebo jí jen obejmi a řekni: Martino, díky, že jsi tady. Svět s tebou je prostě lepší. Tak všem Martinám přejeme odvahu být sami sebou, radost i sílu, říkat ano i ne. Protože inspirujete víc, než tušíte. Šťastný svátek, Martiny. Pokud vás oslovila síla a inspirace, kterou Martina a všechny ženy tohoto jména přinášejí, nezapomeňte ocenit jejich každodenní hrdinství. Dejte najevo svůj obdiv a podporu nejen slovy, ale i činy, které potěší jejich srdce. Připojte se k nám, sledujte naše další příběhy a sdílejte radost z inspirativních ženských osudů. Společně můžeme oslavit odvahu, laskavost a výjimečnost, kterou Martina a všechny ženy vnášejí do světa.